Dobrý den, jmenuji se Jan Sasarlidis, vidíte v řecké restauraci Kavala a teď vám ukážu, jak se dělá smažený sýr na řecký způsob. Uděláme sýrový špíz. Potřebujeme tvrdý sýr typu parmezán, nakrajíme ho na koštičky a navlečeme ho na dřevěnou špejli. Abyste neměli problémy s navlečením toho syra, doporučuji ten syr nechat v teplé místě, abyste plal. Tak, tady máme první fázi. Tak, syrový špíz položíme do studené vody a následně do mouky. Obalíme ho pořádně v mouce, použijeme rozprasovač, nastříkáme vodou, znovu obalíme do mouky a znovu nastříkáme vodou a znovu do mouky. Můžete to dělat klidně několikrát, o to silnější bude ta vrstva. Já to dělám dvakrát. Tak na tom sýru se vytvořila taková vrstva vlastně z vody a mouky a to vám vyrobí tu kuštičku. Tak následně sýr osmažíme v slunečnicovým oleji. A takhle vypadá krásně usmažený syrový špíz. Můžete to polít doma marmeládou z lesního ovoce nebo medem. Já v restauraci používám vlastní marmeládu z granátového jablka.